So we're caught up in drama. Everybody's talking, everybody's talking. We're caught up in problems. Everybody's talking, everybody's talking. Takže já jsem LP a my tady se mnou Reček a Emi. no a jsme teďka kde? V čtveření rybízu. Ňamí. Jsme ve Vlchlavi na čtveření rybízu. Já to nedošel. A přolezání plotu na zahrady. Mně ten černej moc nechutná. Ňam. Černej rybíz, ne? Já myslím, dobrota. No. Teď by to chtělo najít na hoď. Jo, koukejte. Okázka pěti. A ten je tak nějaký. Tak se budeme ještě podívat. Snažíme se tu takovou čorku podívat se jim do. My jsme v jedný byli a tam bylo rybízu jak víte co. No. Teď budeme tady doprava. Jsem se toho ptáka lek. Ale tam asi. Jo, a jde to. Kašleme? Tady by to šlo, koukej. Bude perfektní tam jít. No. Tak třeba budu jízdy a pak tam půjdeme. My to pak sestříháme nějaký sestří. Jo. Jej. Počkat, ale to už je mega daleko. A co mi jako řekni tohle, to je jako ostnatý drák, který je elektrika. Můžete mi říct, co to je? Co je tady to? Já na to šáhnu, nesmím to dát. No. To asi ne, když to není někde napojený. Jo. Ty vole, tady je to zase zarostlý růžem. Ne. Koukejte na to. Koukejte a ty hezké růžičky. Ještě tady bude na bránu. Jo. Tak se jdeme podívat do 4. patra tudy. Jo. Už ne, ve 3. Teďka, No. v prvním tam není to nic moc. Takže jdeme do 3. jo, takže... A my se váma zatím loučíme. Ahoj! Čus. A už se nám už tam konečně něco podařilo najít a to Hoši a holky nikdo tu není, takže hud. Guten Tag. No já jsem ještě prostě někde těm hora. Jo. Nice. Jdeme tam. Se zhora. Dobrá. Já jsem dělal, že nic. Koviška. Jo. Takže teď se... Já jsem nějaký rozsuchaný. Tak. Zrcadlovkou do zádu, jestli tam... Hello guys. Tak jak jdeme tam? Jdem tam. Tak pozor, dámy a pánové, já vám ukážu, jak se trhá tričko. Jak se... Ukaž se, no. Ukaž se. Tam už... Když se tam někdo půjde, tak jsem v prdeli. Víš, jak se schovám. Parkour. Nice. Teďko jdu já, koukejte na mě. To je proti... Ty vole, Erik jim to tady rozbije. Mluvčíš demo. A demo to přeleze celý. To je blázen. Tak se skoč, tamhle vidíte. Ona tady bude čekat. Nebo chceš to přejít? OK, tak ona to zkusí přejít. Zkus. Pojď, tu ten. To ten, pojď. Nice. Tak teď jsem zvědavá, jak to pak se... Nice. Pojď, skoč. Pojď. Pojď, skoč.
se bojím. Pojď, 3, 2, 1. Skoč. Eboj. Eboj, pojď. No, úplně pohodu. Jako co? Taky si děláte prdel, tak se jděte vy. Jenom kytky, jo. Tady rostou brambůrky. O, brambůrky. Jo, brambůrky. Brambůrky. Ty vole. O! Je tady něco? Eriku, ty si tady víš jak debil, vole, a máš tam kameru na sobě. Je tady něco? Co je? Ty tam... Čekajte? My takhle šorujeme, víte. Nice. A tady jsou výborné jahody, kdybyste si někdo navšiml. Jo. O, jahůdky. A někdo, ty vole, sem nikdo pro ně nechodí. Fuj. Kolik jako? Eriku, našel jsem jednu hezkou. Oh, nice. Ty vole, kámo, to je epic kick. Tak se koukne. Tam se dovnitř. Nice, tam A vidíme hovno. hezký to tam je. O, koukej na to. Hezký, tak jdem. To okleska. Střih. A střih. Ty vole, koukejte na to. Jau, Áňo, ty au. Koukejte na to. Tak to je. Ty píčo, nice. Oh fuck. Aha. OK, no. High five. Áňo, běž volat. Pojď. Tak. Co? Za mnou nikdo tu není. Za mnou Au. všichni za mnou. Ok. Když to tam bylo, to byl koš, debil. Jo. Zásluhe tam skáču. Ale takže než vyzkoušíme zde, můžeme... Koukej na to. Jo, a očat? Jo. Ale tak kam jdem se? Omyl? Ne? Já bych sem nechodil. Odsud? Jít Tady tajný sem. vyser se na to, pojďme tudy. Do píči. A jdeme sem, no. Pojď další. Jdeme, hoši. Tam. Tak, tady to se... Kámo. Pojď. Jo. Jako Chytneš je pak zas? jo. Můžu to využít. Doufám, že jsem si dostala ostrh kraťasy. Jdeš? Nice, na. Slyším nějakou buginu. Pojď mě kamerovat. To jede tam prostě. Kurva, a já nevím jak, vole. Normálně. Já to nepřelezu takhle. Ale tudy. No, takhle. To bylo. Au. Řík se. Ne, To v pohodě, to tam nejede. Au. Do prdele, vole. Tak tady to hele radši nedělej. Áňo, to nebolí. Moje prdelka. Tak neřvi. Tak zase. Jdeme se pohoupat, jdeme se pokecat o tom, jak mám roztržený kraťasy. Ty vole, to rupa. To je bohatka, co? No. Oh, nice. Nice, máme tu třešínky. Třešínky na dortu. Akci dáme, ne? Eni, ne? Chceš jahoutku? Na tu. Jahoutku. Jo. Já mám dost. A?